My jsme se připravovali na těžký zápas tady, že domácí budou velice aktivní, budou bruslit. To se potvrdilo do puntíku, protože jsme z rychlého forechecku agresivního hned obdrželi první branku a bylo přesně to, jak jsme začít nechtěli, a domácí na nás vlítli. A myslím si, že tu první třetinu, tím, že jsme z ní odešli s remízou 1-1, to pro nás bylo v podstatě super, protože domácí byli výrazně aktivnější a obraz té hry se vlastně moc nezměnil ani v té druhé třetině. Tam jsme vlastně dostali, bylo to takový trošku bláznivý zápas, protože že dostali jsme gola v přesilovce, pak ve oslabení domácí odskočili a musím říct, že nám pomohl gól z Buly na 3-2, kdy jsme vlastně se dostali zpátky jakoby na dostřel, na kontakt a prostě jsme tu druhou třetinu nějak přežili. Myslím si, že domácí byli dvě třetiny výrazně lepším týmem. A my jsme prostě do třetí třetiny si řekli, že nemáme co ztratit a pokusili jsme se vlastně zjednodušit naší hru, rychle dávat kotouče z obranného pásma, samozřejmě udělat si dobrý vstupy do pásma k soupeři a to se nám podařilo a střelili jsme rychlé branky ve třetí třetině a vlastně tím jsme se dostali nahoru na koně a obraz té hry se trošku změnil, ale a jsme samozřejmě šťastní, že jsme tento utkání dotáhli, vyhráli a kluci zaslouží pochvalu, obrovskou pochvalu za třetí třetinu, kdy jsme nesložili zbraně, dali jsme do toho všechno a ten zápas jsme otočili, ale musím teda sportovně uznat, že dvě třetiny Kladno, že pro Kladno je to krutej výsledek, protože doufám si to, že dvě třetiny hráli skvěle. My jsme nebyli úplně spokojení s tou první třetinou. My když jsme byli aktivní a měli jsme rychlý v útoční třetině, měli jsme tam dobré věci, ale dali jsme soupeře dvakrát se moc dotej najest, 2-1, byly tam ztráty puku ve střední třetině, útoční modrý, kdy jsme to jakoby nahrávali někomu, kdo tam možná mohl být, ale nebyl. S druhou třetinou jsme byli hodně spokojení, asi býval, by ten výsledek byl jiný, kdyby střelili třikrát puk ven my sami. Že se to jako vždycky Liberec dostával do zápasu a zápas jsme prohráli 3 střelama za sebou ve třetí třetině ze 3 kotů, no, víc tomu nemáte.